Tak dobrý večer, dámy a pánové. Já bych tímto úvodním slovem započal scénické čtení, které se jmenuje Poezie všedních dní. Já se jmenuji Josef Paskovský a jsem režisér tohoto představení. A velmi rád bych poděkoval Honzovi Trčovi, který mě k této věci ponoukl a vyzval. A osobně jsem nevěděl, co vlastně na Sobotku mám přinést, protože jsem zde poprvé a mám z toho opravdu radost. A napadlo mě, když je teda to téma Sobotky letošní poslyš, že by to mohla zase být vlastně navazující poetická pouť. A proto jsem oslovil Filipa Klegu, který napsal básnickou sbírku Understand, ze kterou dostal cenu Jiří Ortena tento rok, a Kateřinu Koutníkovou, která napsala básnickou sbírku Nechte mě Big Beat. Tyto dvě básnické sbírky jsem zkompiloval a vložil jim do úst. A rozhodl jsem se, že využiju právě je, aby tady tuhletu věc společně přečetli. Je to vlastně takový experiment, protože se jedná o formu, kterou jsem nikdy neviděl, ani jsem se s ní nikdy nesetkal, ani jsem ji nikdy nedělal, a je to vlastně forma inscenovaného autorského čtení. Ale myslím si, že pro nás byla zajímavá. Já jsem například viděl, jak básníci škrtají své básně na místě a tak dále. A taková poslední věc, kterou bych chtěl říct, je... My totiž jsme ubytováni tady s Martinem Šimkem Sandokanem, který hraje na kytaru a dělá hudbu, a společně s básníky na koupališti. A včera, když jsme šli z koupaliště na ranní zkoušku, tak jsme procházeli kolem takového krásného domu s růžovými muškáty a slyšeli jsme tam, jak zní saxofon. Tak jsme se zaposlouchali a říkáme, no, Martina to napadlo, kdo to je, co to je za pána, co kdyby náhodou nechtěl by hrát v našem představení. No a tak jsme poznali pana Žemličku, který souhlasil, místního pána, který souhlasil, že nám tedy k tomu zahraje, sice ne na saxofon, ale na klarinet. Tímto bych ho chtěl vyzvat. Začít tuto pouť poezii všedních dní. Když jsou unavenej, tak jsou protivnej. Nechte mě Big Beat, pak možná bude rak. Big Beat, Big Beat či nebýt, bez čárky, bez otazníku, to je poezie. Můj problém je psychologického rázu.
důraz kladu na neodkladnou zkázu. Kdybych nemusela brát stín, bylo by mě tady o kus míň. Miluji život. Nejradši bych si ho vzala. Na zahrádce dělám sbírku. Nezáleží, jestli Morava nebo Francie. Listy jsou všude stejné. Jediné francouzské slovo, co znám, je Cabernet Sauvignon. Opakuju to pořád dokola, až mi to říkají místo dobré ráno. Opakuju to pořád dokola a v rukou mám jen Merlot a Pinot Noir. Opakuju to pořád dokola. Na zahrádce dělám sbírku. Listy do sáčku a spálit. Cabernet Sauvignon a dobré ráno. Jsem věčný student. Pořád se učím propadat. Vysokou školu života asi nedodělám. Sedím ve švandě a piju dvanáctku, která mi nechutná. Rozjímám u Fráni Šrámka a přemýšlím, kolik že jsem toho včera vypil. Asi jako ten den předtím. Naštěstí ovšem nezapomněl jsem vše, co jsem vymyslel, až na jednu básni nad ránem, ale nakladatelství a hrát a věci kolem mám v mysli. Budu o tom mluvit a pak se to stane. Jestli pak je svět lepším místem, když žeru všechny ty prášky? Jestli pak jsou oceány čistší a v rybách méně plastu s každým mým zvýšením dávky? Jestli pak slušní Češi otevírají oči jeden po druhém, pokaždé, když zaplaská prato? Jestli pak se Andrejův párek provaří, když zajdu pro nové balení? Jestli pak zmizí kus sutin z rojavy s každou tabletkou, co spolikám? Jestli pak odkvetou lidské narcisy a lidé přestanou brát, až budu půl roku na medikamentech? Jestli pak každý najde svůj smysl, když v Deprexu nasadím Lexaurin? Jestli pak všichni lidé zemřou, když to do sebe hodím všechno najednou? Jestli pak konečně zavládne mír? Nezavládne. Ale svět zase přijde o divačku. Třídím odpad, chodím ozbírat k lesu, bojuji za klima, sdílím znetvořené ryby, nejím maso. Když nejsem opilá, lobuji za zero waste, piju organické víno. Když mám na sobě glitry, třpitky na tváři a kupuju dílerák plný pravdy, lásky a štěstí, tak tančím. Třpitivá ekoteroristka. A se mnou třpití se oceán. Noviny čtu zásadně na záchodě. Tam je to lepší než na východě. Nechybí mi nic, jsem si všim. Už nějakou dobu jsem si všim. Mám nepravidelný tvar a neobvyklou barvu. Nejsem součástí žádné skládačky. Káča s ulomeným hrotem. Netočím se, jak bych měla. Dobrá tak na podpal. Jednou jsem slyšel, jak papež František řekl kurva. Těžko se trefit do dveří, natož vidět si do huby. Už pár dní se ptám kamarádů, známých a náhodných lidí, že hledám práci. A potom, když jdu z hospody, nějaký bezdomovec, co chystá se spát na zahradě Fráni Šrámka, zeptá se mě, peníze nemám, řeknu slepu. Jestli nemám cigáru, pak konverzace. Prý je chvilku venku z Krymu, odseděl si 20 let. Prachy jsem mu dal a on, že má pro mě kšeft. Kopat jámy na kostel. Zítra se v 16.30 potkáme v sobotce na nádraží a půjdem do práce. Tak snad to vyjde. Cestou pěšky z Prahy na Sobotku zastavil mi řidič autobusu. Služební jízda jeho života. Dneska jsem hezká.
Jinak by mě byl vykázal, černou pasažérku. Duno Gulášek. Byl to dobrý den. Ráno jsem všechny vytrolil, napsal jednu dobrou báseň a šel na gulášek. Pak jsem až do večera neměl co dělat. Jsem tady správně? Je tohle dospělost? Potlačování emocí v rámci absolutní sebekontroly, abych náhodou neřekla zbytečně domýšlivým, že jsou mi odporní. Nechte mě bych být. Přišla mi Valentinka. Dopis s červeným pruhem. Zrychlil se mi tep. Co to asi zase bude? Jen další upomínka, že mám pohnout se svým dluhem. Pane, úřad práce zve na rande se soudruhem. Mlada Seladon, fotograf. Skoro intelektuál. Teďka Vožungr, Grindal a kolikrát sprostej a požralej, až o tom ani neví radši. Pořád však upřímnost sama. Dub za pár drobných umývá výlohy a výstavní skříně města Brna. Jenže to nesmě, ani pod nánosem fernetů, piv, macoch a baťuškovic neskryjou si ty lítostivé pohledy. Co vidí dál, než kdy chtěli. Dub už pár let mluví o oprátce. Ale pořád se houpe jen mezi městem, hospodou, ulicí a flaškou. Ožralá podobraz opírá se o bar. Skelným okem skenuje hospodu. Ten! Ukáže prstem a chudák už se naví. Je jazyk v puse a hlava k prasknutí z toho, jak je chytrá a nepochopená. Ráno mu vykouří celou krabičku, dopije, co najde a jde zas ostam dál. Zatímco on ji stále miluje. Oni tam všichni opíjeli, blbýho vada, jen aby tě mohli píchat. Já bych je kopal, blbýho vada. Ale já ti mám rád, zlatičko. Však víš, já bych tě nedal. Na tebe sahat nebudou. To víš, já jsem sám. Na mě se taky všichni vykašlali. Taky nikoho nemám. Ale tebe mám rád, Beruško. A kdybys chtěla, mám doma skotskou, irskou a bylinný likér. Tak se někdy zastav a nezlob se, že otravuju. Vychcal se, oklepal, neumyl si ruce a šel vyznat lásku. A kdyby si z náhodou nevšimla, mám dobrý prsa i bicáky. Každý druhý den jim dávám. Dělával jsem box. Sexy zápasy v klecích, tajný a zakázaný za velký prachy. A když jsme už u toho sexy, jsem fakt dobrý v posteli. Na kontě mám stovky, jo. Sex, prachy, proteiny, tohle všechno mám. Jsem prostě machr. A navrch hodím přednášku o starým dobrým totáči, ať vidíš, že mám v hlavě, protože ty jsi tam nebyla, tak nemůžeš odporovat. Kdysi se dalo ožrat za dvacku a ještě zbylo na cigára. Teď mám v kapse litr a vystačí jen na dnešní noc. Tak pojď se mnou. Pojď. Ráno tě rozmazlí proteinovou palačinkou. Sladkou jako tvé rty nebo rty tvé matky.
nebo rty tvé babičky. Jsem sám. Až tak sám. Držíš mě za ruku, pohledem prosíš, říkáš, že dnes nechceš být sám. Kládám tě do peřin, matka snažící se ukonejšit strach z prázdnoty. Poslední polibek, malou škvíru ve dveřích, proužek naděje. Erotický příslib odnesli cínoví vojáčci. Celou noc bdím pro náš společný režim. V přítmí našeho pokoje hledám znamení, zda mé konání spadá do kategorie romantických gest, nebo už jde o nějakou chorobu. Rumunsko. Rumunsky Románia. Je stát na balkánském poloostrově v jihovýchodní části Evropy. Sousedí s Ukrajinou a Moldavskem na severovýchodě, s Maďarskem na severozápadě, se Srbskem na západě a s Bulharskem na jihu. Východní břehy země omývají vody Černého moře s celkovou rozlohou 2038 000 kilometrů čtverečních. A 20 milion obyvatel dělá z Rumunska 8. největší město Evropy a 6. nejlidnatější stát Evropské unie. Jeho hlavním a největším městem je Bukurešť. A já si myslím, že je to ideální místo na líbánky. Kaufland v Bukurešti na Basarabce vedle nádraží je projektován na chlup stejně jako tentýž obchod v Praze na konci devítky. Sortiment je z 90% stejný. Zbylých 10% výrobků má místo vlajky české rumunskou. A to je to, co chceme. Přijet někam do prdele, ale cítit se tam jako na Žižkově. Alexanderplatz. U vchodu do metra sedí žebrák. Kelímek před sebou, v ruce karton, na něm nápis For Weed. Za ním muž krmí syna v kočárku hamburgerem. Toto je civilizace. Peklo. Nevím, jak to tam vypadá, ale je jasné, že to tam smrdí sírou. Je vedro nebo zima. Fronta na pivo nekonečná. A ze všech repráků nahlas všude furt hraje Radio Impuls. Radio Impuls. Saint-Étienne. Taková menší ostrava. Hornické muzeum. Studenti vstup zdarma. Nezaměstnaní plnou palbu. Všichni mluví jen francouzsky. Anglicky leda pomalu a špatně. Uprostřed města kašna Petra Hrušky. A do kebabu v housce vám dají hranolky. Jedině tady, někde uprostřed Francie, v místě, v němž zem hluboko pod povrchem chybí a nahoře nadbývá. Thank you.
Vždycky je to divný jezdit do cizích měst sama, nemít s kým se poradit, jen s vlastní střeštěností prodírat se betonem, pažemi zahánět strach, plícemi klidit vzrušení, vůlí nepodléhat absenci hranic. Vždycky je to divný, ale vůbec nejdivnější je, když jedu zpátky. Domovina zase o kus cizejší. Ne, ne, naše děti drogy neberou. Naše máma netrpí depresema, je jen trochu osamělá. Soused je normální, neřve uprostřed noci a nám se nic zlého nemůže stát. My o práci přijít nemůžeme, my vždycky budeme šťastní. Nejsme alkoholici. Ten chlap, co smrdí na Moraváku, ten je alkoholik. Ne, ne, naši děti si nepodřezávají žíly a my víme a jsme si tím jisti. Psychologie je vymyšlený obor. Podfuk lékařů a pojišťoven. Kdo má problém, má si ho vyřešit a neotravovat. Ve škole ti zase zkrátili úvazek o 20%. Máš auto na leasing, dvě mladé a blbé dcery, hypotéku na barák až do smrti, starou škodovku po tatovi, matku v nemocnici, účty za elektřinu a plyn a taky internet, popelnici, televizi, něco musíš hrát? Přítelkyně má 16 čistýho. 3 psy, 4 žaludky. Máš deprese, bez chlastu neusneš a když jo, tak se ti o tomhle všem zdá. Ty nemůžeš utéct, ale brzy už nebude co prodat. Padají ti vlasy jak listí na podzim, jako tvá opilá dcera cestou z hospody domů. Začal si kouřit. Vidina důchodu je zamlžená, klid stále v nedohlednu, ať k němu spěcháš sebe víc. Ale krize, to je všeobjímající. Hodný šéf mu říká Vacíno. Zlý šéf Pane Felix. A ti ostatní, co nevědí, jak se jmenuje, mu říkají dědek. Spojuje nás, že po práci jdem na pivo. Každý sice jinam, rituál je ale stejný. Někdo by mohl namítat.
Co pak je to normální už předpolednem sedět v hospodě? A Vacek by mohl oponovat. Co pak je to normální začít makat ve 3 ráno? Zlej šéf ho nikdy neměl rád. Asi mu připomínal fotra. Tak na něj narafešil čorku a vyhodil ho. Vacek byl všechno možné, možná i zloděj, ale rozhodně nebyl blbej. Hodný šéf mu říká... Felix. Zlý šéf... Pane Felix! A ti ostatní neví, že Felix je příjmení. Jmenuje se Miroslav. Není zrovna nejmladší, ale ví, že čím víc řečí, tím větší průser, tak mlčí. Spojuje nás ticho a nejistota. Felix a Vacek jsou ti nejlepší kolegové, co jsem kdy měl. Ten první nemluví, ten druhý je dědek. Chodíme společně brigádničit. Balíky třídit, balíky z kamionu vyhazovat. Neznáme se. Skoro o sobě nevíme. Stejně nás něco spojuje. Jednou po ránu ti dva na šatně řešili nějaký rébus. Felix četl zadání. Mládě od krávy na 4. A Vacek hádal. Kokot? Hele, tamhle jde. Kdo? Přece starý Vondrous. A který to je? No, ten s těma vlasama a vousama dělá takhle. A je to on, starý Vondrous. Ten Vondrous, je to on, ten Vondrous. Starý Vondrous jezdí na festáky poslouchat Big Beat. A čumět na mladý holky. Lemtá tu břečku, které říkají pivo. A před nástupem kapel na plac sežere aspoň jednu kuřecí polívku. Vousy má plné nudliček a popelu od Redka. Když se mu líbí písnička, řve na celé kolo. To je hrubej vál! Než se setmí, okukuje holkám prdýlky a vlasy a když je konečně tma, kedne si to namíří a zahřmí na ní. Můžem na těba šáť? Holka chudák musí zdrhat. Starý Vondrous zapíjí neúspěch další a další břečkou. Pak to zkouší znova. Vidí vlasy, sukni, prdel. Dojde k ní a zmůže se u žena. A ta baba, která je ve skutečnosti chlap, na něj udělá jen. Starý Vondrous raději odpaří jinam a odpadne. Ráno se vzbudí. Pamatuje si kulový, řekne. To byl hrubej vál. A večer to zkouší znova. Starý Vondrous v hospodě u piva nadává na starou Vondrousovou. To je furt něco. Jedno s druhým. Stěžuje si. Mezitím do hospody přichází stará Vondrousová a jde přímo k baru. Jedno s druhým. Objednává si a hned má před sebou jednotku aru. Za pár hodin přichází starý Vondrous za starou Vondrousovou a ptá se jí. Co piješ? Furt něco. Odpovídá. Když má starý dost, přichází za ní znova a povídá. Pojď už dom. Ne, odpovídám. A objednává další jedno s druhým. Stará Vondrousová nechce domů. Jakoby Denny jí měl hodin dvakrát tolik. Obdivujme to a modleme se, aby to zvládla. Obdivujme ji a modleme se, aby to zvládla. Když má už i ona konečně dost. A od Vondrousu je dom. Jsme pod okny baráku. Marilyn Vondrous, jehe! Starý Vondrous ale spí, jakoby ho do vody hodila. Starý Vondrous chodí na koupák vystavovat své vrásčité tělo. Ruce v bok, rozkročen jen ve slipech, vítr si pohrává s vousem, slunce zatíná se do jeho polopleše. Tak to stojí na samém konci mola a čeká, jestli si je všimne nějaká koc. Jediná, která si všímá, je stará Vondrousová. Připlíží se k němu, ždukne ho do vody a směje se jako matená. Starý Vondrous sebou plácá, chroptí a míří ke břehu. Mezi zuby cení nadávky a zelené svinstvo z vody. Po čtyřech se trmácí na souš.
na břehu děti ječí. Hastrman, Hastrman. Starý Von Roos se napřímí, odplivne si. A na Fagany uhodí. Já nie Hastrman, já jsem medved. Zbytek pařáku pak přečká v plavecké hospůdce ve stínu oblečen. Se starou Von Roosovou. Příště půjde radši na ryby. Starý Von Roos chodí na ryby. Chodí na ryby, jen aby měl na chvíli pokoj od starý Von Roosový. Když má v sobě několik desítek, uvědomí si, že nic nechytil a jde radši na houby. Když se pak vrátí domů, drmolí. Neberou a nerostou. Neberou a nerostou. U vedlejšího stolu sedí vypitá baba. Sem tam kérka, občas chybí zub. Před sebou jedenáctku a kumpání nosí vodku. Chlast z ní táhne na dálku. Na celou zahrádku pak vyřvává, že Vacek se zas včera ožral, že dědek ztratil klíče, v noci se dobýval do bytu, že teď ji zase zhání a že dluží nějaký prachy. Přitom už předtím řekla, že to bylo naposled, že to není její problém, ať už ji s tím daj pokoj. Na ženských to pití fakt jde vidět nejvíc. Stará Vacková. Nelce Bártové, k jídlu jsem si dal pivo. To jsem ale netušil, že stojí 200. Prošel se s krajinou mých peřin, pohladil si měsíční krajinu mé tváře, utekl si ze zamlžené krajiny mé mysli někam do prdele. Sedím doma, maluju krajinky, všechna plátna vypadají stejně, všechna jsou černá. Nerozeznám oblohu od temnoty lesa, ztrácím se někde v prdeli. Nezamiluješ se dvakrát do stejné Nelly. Někde mezi... Sip to! Navál! Davaj! To proběhlo. Půjč mi klíče! Nemáš filtr? Politý koberce. A kde je ta kořálka? Asi na nás zavolám policajty, protože už to trochu přeháníme. A na konci chodby... Na konci chodby je... Přátelé, toto je Žambrejs. Kdybych mohla být i chlastem, chtěla bych být rum. Asi pro svou lásku k moři a vln jeho šum. Nikomu nepatřit, vše hezké zmařit. Takhle umím s láskou hospodařit. Ani kousek citu k rozsvícení lamp. Uličky, kterými dýchám, jsou příliš úzké pro hlubší nadechnutí. Přidušená tma, zlobou stvrzené ticho, mrholení celé bytosti, zcela rozervané, pokořené, plné modřin a šrámů, ze strojené lásky, ze skrývané zášti, ze zamlženého snu, v ulici, kde není slyšet vlastní dech. Hruboskalské tmy nedají mi spát. Šepot topení, letmé praskání kotle. V tom ledovém domě leká mě voda vařící. Říká se přece, že na každou svini. Občas doufám, že na ní. Zatajuji dech, když chci se vysloviti. Svá přiznání opět suše polikám. Jsme v jednom kole ohně a keš v nedohlednu.
jak jen ten svůj život zase ze mě zvednu. Chtěla bych tu tíhu vyfouknout v bublině, udělat místo pro to, co má smysl. Už není proč stále se vymlouvat a komu nalhávat, že sama sobě nelžu. Chtěla bych zavřít dveře za tím, co tu tak táhne. Táhne mi na 30, pomalu ve mně křik slábne. Už není kam před sebou schovat se. Nelze utíkat mámě pod zástěru, kde se čas nezastavil, jak bych doufala. Chtěla bych prasknout bublinu, ve které kdysi stavěla jsem svou iluzi romantické chýše, nad kterou rostla citadela hrůz. Špendlík mám v maličku, už jen sundat si srdce z háku. Schoulej do klubička plakal, protože takhle nedůstojně odcházet nechtěl. Sanatorium v Albrechticích doteď čpí posledními přáními. Co teď, když už i noc padá na kolena? Dusit se, anebo křičet? Nelze se spojit, pouze kolidovat. Psychiatrie, jsem tady zase, jinak to nešlo. Z lásky k mé k životu zase sešlo. Už ani neslýchám hlasy, jen škrábání po zdech, snahu odstrčit víko, tupé ťukání. Jen otevřít a pustit ven ten neutišitelný křik emočního vyvrhele ve mně samotné. Nakladatelství, kavárnu, koncerty a výstavy. Vyřešilo by to spoustu problémů. A přátelům bych dala práci. Jen mít ty prachy. A kdyby se to SDROčko rozjelo, založili bychom samozřejmě politickou stranu ISBN. Jen ještě nevíme, co ta zkratka znamená. Když jsou unavenej, tak jsou protivnej. Nechte mě Big Beat, pak možná bude rak. Understand. Založíme hrad, který pojmenujem Big Beat. Plány načrtne Petr Čichoň ve Švandě. A na stavbě bude otrocký dřít Hradec Máníček. Celý den. Už tři noci. Půl roku v kuse. Budem lít. Právě proto, když stavbu dokončíme, bude z hradu zřícení náhradu Big Beat. Na hradě bude festák každý víkend. Víček ve sklepě, Cyril Motýl zavřený v hladovorně, kastelán, Valda, Rozmarín, Eiselbába a bílá paní Kateřina. Pod hradem bude obec Big Beatov. Obyvateli budou hippíci, androši, hipstři, bezďáci, indiáni a ty máničky, co postavili zříceninu Big Beat. Ulice se jmenují samozřejmě po básnici. A náměstí podle Frání Šrámka. Na Šramáku je kašna, kde je autorské čtení každý večer v 7 a každou neděli ve 12. V Big Beatově je kostel, kulturát, knihkup, víno, radnice, hospoda, pivovar, kavárna, letiště, trať,
a Drum'n'Bassový domov důchodců. 5 minut za městem má celý Víterholz statek, kde mají koně a maringu. Od statku Víterholz se nekolem rybníka lesem přes kopec do vesnice. Ústopiče. Tam je taky hospoda a kostel z 16. století a bydlí tam bouchací šrouby. Samčobra Dážďovek tam má karavan. Švandovi chatu. A ženíšek lípu. Tohle všechno městy z ves i hrad se pak liší od okolního světa, že se z toho stalo autonomní stát Andrstán. Jednou jsme v Andrstánu na Big Beatu chlastali a když jsme patřili do piče, rozhodli jsme se, že půjdeme na Turka. Vykopem ho z Evropy a z Istanbulu uděláme cařidra. Potom v rámci permanentní revoluce osvobodíme Palestinu a dokončíme boj za svobodný Kurdistán a bude klid. Pak už bude celý svět undergroundu. Big Beat. Big Beat či nebeat. Bez čárky. Bez otazníku. To je poezie. A to je konec.